Tato jírovcová alej se nachází v zámeckém parku v Lánech a právě Lány jsou dnešním výletem ve Středočeském kraji. Vítejte! Lány si oblíbil první československý prezident Tomáš Garrigue Masaryk, takže jeho jméno se dnes při našem výletu bude objevovat velice často. A nebude sám, ale nebudeme předbíhat. Jsme v okrese Kladno v již zmíněném Středočeském kraji zhruba 20 km západně od Prahy. Navštívíme zámecký park v Lánech, podíváme se na samotný zámek a kostel nejsvětějšího jména Ježíš. Navštívíme zdejší hřbitov, kde se nachází hrob Tomáše Garrigua Masaryka a v poslední řadě se podíváme na demonstrační obůrku v Lány. V Lánech je i k dispozici muzeum a další zajímavosti. Trasu a to, co chcete navštívit, necháme tentokrát zcela na vás. Můžete využít turistická značení i volně dostupné cesty. Zámecký park je součástí chráněné krajinné oblasti Křivoklátsko. Byl založen kolem roku 1770. Až na začátku 20. století se na podobě parku podepsal slovinský architekt Josif Plečník, který je autorem i vodního systému parku. Za návštěvu stojí palmový skleník, který pochází z roku 1879 a nechali jej postavit knížata z Fürstenbergu. Ve 20. letech 20. století byl rekonstruován Josifem Plečníkem v rámci rozsáhlých úprav zámku a parku. Palmový skleník je volně přístupný v otevírací době zámeckého parku. I tento včelin je dílem architekta Josipa Plečníka. Již v roce 1392 zde stávala dřevěná tvrz, kterou ke konci 16. století získal Rudolf II. A na jejím místě nechal postavit v renesančním slohu lovecký zámeček. Zámeček byl několikrát za svoji dobu přestavován až do barokního stylu. Dnešní podoba pochází ze začátku 20. století. Zámek je od roku 1921 oficiálním letním sídlem prezidentů České republiky a je ve správě Pražského hradu. Pro veřejnost jsou organizovány komentované prohlídky reprezentačního prvního patra zámku a volně je dostupný i kostel včetně zámeckého parku. O zpřístupnění pro veřejnost se zasloužil prezident Petr Pavel, který Lány odmítl používat jako trvalé sídlo tak, jak to dělal jeho předchůdce Miloš Zeman s tím, že zámek Lány, včetně parku, obory a Pražského hradu, mají být zpřístupněny lidem. Za návštěvu stojí i zámecké konírny, kde se nachází venkovní expozice prezidentských vozů a motocyklů se spoustou zajímavých informací. Hlavy představují jednotlivé části první republiky, to znamená Čechy, Morava, Slezsko, Slovensko a Podkarpatskou Rus. Levý kašna pochází opět z dílny architekta Josipa Plečníka.
Rodinná hrobka Masaryku je památkově chráněná od 10. srpna roku 2019 a 23. listopadu 2019 byla prohlášena za národní kulturní památku. Zajímavostí je i to, že vznikla ještě před smrtí Tomáše Garrigua Masaryka. Po smrti prezidenta Masaryka byly do rodinné hrobky přeneseny ostatky jeho manželky, která zemřela 14 let před smrtí prezidenta Masaryka. Malá demonstrační oburka slouží k ukázce zvěře, která žije ve velké oboře. Její součástí je vyhlídka, kde je možné pozorovat zvěř při přirozeném způsobu života. Spatřit můžete jelena evropského, jelena siku, daňka evropského, muflona nebo prase divoké. Vstup do areálu je zpoplatněn, k dispozici je i stánek s občerstvením. Z důvodu omezeného vjezdu není k Lánské oboře možné přijet autem a zaparkovat můžete na parkovišti u oborní brány. Od parkoviště je to zhruba 2 až 3 kilometry po silnici nebo po turistických trasách a naučných stezkách, tak s tím počítejte. Není to zajímavá podívaná? Vy si nás přidejte do odběru, ať nepřijdete o další epizodu a zase za týden se uvidíme na dalším výletě. Naschledanou.